kamery, ne? Nebo zdravit takhle, no. Ahoj všichni, tak po nějaký docela dlouhý době jsem se rozhodla natočit nový video. A jak vám možná tady došlo, tak jsem si říkala, že bych mohla dělat pet tak, že teda tak s domácím mazlíčkem. Nefunguje mě ještě úplně pořád počítač, abych mohla to video nějak moc jako editovat, zestříhat, takže se pokusím tohle to natočit tak, abych to nemusela nějak náročně stříhat, teda pokusíme společně. A vrhneme se na to rychle, ať tím není zase na bůhvě dlouho. Takže první otázka, jaké je plemeno tvůj mazlíček? Tak tady tenhle ten miláček je West Highland White Terrier, nebo Westie zkráceně. Je teda, není to kříženec a mám ještě dvě kočičky a to jsou normální obyčejný domácí kočky prostě, no. Jaké má tvůj mazlík jméno? Tak tohle je Jerry Jim, ale říkáme mu jenom Jerry. A pak máme teda, to jsou sleční kočičí a těm teda, byť jsou to teda kočičí sleční, tak jim říkáme teda matíček a micáček, no. Tak trošku takový trhlý, ale prostě jsme tak nějak jako pojmenovali a on se to nějak chytlo a to zůstalo. A holčička nebo kluk, no tak tohle je jasně, že kluk a jak jsem říkala, ty kočičky jsou teda slečny. A jak dlouho svého mazlíčka máš? Jerryho máme, máme nějak asi, já nevím, 14,5 let a ty kočky mám matný dojem, že 6 let. To jsou sestry, takže tam je ten věk stejný. A potom je tady, jak jsi ke svému mazlíčkovi přišla? Kočičky máme od souseda, byly to koťátka, nevěděla co s nima. Takže jsme si je vzali, protože jsme přišli o kocoura, kterýho jsme měli, takže jsme potřebovali nové kočky na dvůr. Nakonec teda kočky jako už nejsou kočky na dvůr, ale jsou to kočky do postele, takže tam trošku se jako minulo účelem, no ale tak to už. A Jerryho kdysi dávno prostě jsme chtěli mít psa doma a prostě jsme našli nějaký inzerát před těmi 14 a více lety a tam jsme si ho jeli koupit. Není s útulku, mám ho normálně koupený. Dneska už bych si asi vzala pejska s útulku, ale tehdy ještě přece jenom se to spíš kupovalo, takže teda máme koupený. Jak starý je tvůj mazlíček? Tak to jsem více mi odpověděla. Kočkám mám dojem, že je 6, musím to muset ověřit. A Jerrynkovi bude teď teda 15 prosinci, takže už jako... Je mu docela dost let, no, ale nějak mu to nevadí, nějak jako furt ty čipera, takže to je hlavně. Jaké vlastnosti má tvůj mazlíček? No, Jerry, tady ten vejsek, je teda hrozný egoista. Je takový, jakože když třeba někam odjedeme a jsme na dovolené a teď se vrátíme, tak on prostě nám nadává, on na nás začne štěkat a nadává nám. Jiný pes by vás vítal a on nám nadává, že co jsme si dovolili odjet. Ale jako jinak je to miláček, on je takový, jakože třeba nerad se chová moc, když přijde sám, tak jakože jo, ale že třeba když ho chcete zvednout, jestli jste slyšeli, že na mě vrčel, tak je takový jako uvrčený, ale v životě by jako neublížil, není jakože agresivní to vůbec. Takže umí si prosadit svou, takhle bych to nazvala. A kočičky, no jedna kočička je strašně ukecaná a je taková, jakože by chodí někde lítala, chodí na dvůr a jako se tak jako snaží lovit, ale hlavně ještěrky a moc si to nejde a my fakt musíme zachraňovat ještěrky. A ta druhá je takový pecivál, která by furt jenom spala prostě a je strašně taková jako umíněná, furt mi prostě zase lehne a spí prostě a takže asi tak jako. Co pro tebe tvůj mazlíček znamená? Tak asi tak jako všechno, že jo, prostě jako je miluju, nevyměnila bych je a prostě vůbec si nedovedu představit, že bych jako měla prostě bydlet bez zvířat, takže pro mě jako jsou moje zvířata, moje mazlíčky strašně moc důležitý. Jaké má tvůj mazlíček přezdívky? No, tak Jerry, že jo, jmenuje se Jerry, tak se mu říká Jerrynek a takovýhle ty věci kolem toho jména jenom, ale já mu pak třeba říkám Čečetka, za ní nevím, jak vzniklo, prostě tak s taťkem začali říkat, nebo Šmudla, Miminko a takhle ty klasické prostě přezdívky těm psům, co se dávají a kočkám. Že jo, se jmenují jako Macíček a Micáček, tak prostě Macíček je občas Macek, občas je to ty ukřičená potvoro, Užvanec, a
ještě jako jsem jednu dobu, ještě říkám šilha, protože ona šilha. A ještě navíc jako nám jednu dobu kulhala, protože si zlomila nožku, tak jsem jí říkala kulha. No a to už jako se neujalo, to už nekulhá, tak už to neříkám. A té druhé říkám taky miminko dost často, miláčku a otravu a tak, ale nějak jako ta zrovna ani výrazně jak přezdívku nemá, jako třeba má Jerry, kde opravdu třeba čičetka, to já používám docela často. Kde tvůj mezeček pobývá? Všichni pobývají v našich postelích. Hodíš nebo chtěla by se svým mezečkem na soutěže? Tak s kočkama ne, samozřejmě, ale s Žirinkem, tak jako mě, já jsem byla děcko, když jsme si ho pořídili, mě bylo nějakých 8 nebo tak nějak. A to jako, že jo, tak děcka prostě, já jsem byla zvyklá chodit na ty výstavy a tak jsem prostě vždycky chtěla, tak jsem říkala, že bychom mohli, když je jako by papírovej pes. Ale tehdy jako jsme šli na takový to, pro ty štěňata, že jako by vám řeknu, jestli ten pes je, jestli prostě na to má, na tu výstavu. A paní se tak jako, Žerinek byl štěňátko a paní se tak jako pokusila, že se mu podívá na zuby, jenomže Žerinek byl z domu zvyklý, že když, že prostě taháme ho za zuby, že prostě si hrajeme. A on samozřejmě na ní zavrčel, jak vrčel na nás, ale on to myslel jenom ze hry, no a paní jako mu teda do posudku napsala, že to je agresivní pes. Tak jako bylo po výstavě, no. Takže tak. Takže nechodíme nikam na výstavě, ani bych teď už asi nechtěla určitě. Máš občas pocit, že je to úplný magor? Bez debat. Všichni tři. Zničil už něco, tak kočky neustále ničí rohy postely, jak se tam prostě škrabají. A to nějak jako nám nějak nevadí, jako, ale nabytek je stejně starý. A Jerinek už jako nic v dnešní době neničí, ale když byl malý, tak samozřejmě zničil boty a pometlo a prostě takovýhle, tak jako opravdu to byl jako velký ničitel tenkrát. Co se vám společně přihodilo výjimečného? Já myslím, že už jenom ten fakt, že jako nějak prostě jsme se dali dohromady, že zrovna nás to napadlo, že chceme psa, nebo že jsme zrovna potřebovali ty kočičky, a myslím, že už jenom to je prostě výjimečný, že máme. A nějak přímo jako nějaká, já nevím, historka, mě opravdu nic nenapadá. Za těch 15 let skoro, co ho máme, tam je to nespočetně. Můžu vám tak, jenom tak spíš jako říct, jako, nevím, jestli to srandovní, ale mě to tak trošku pobavilo. Že on jak prostě už je starý, tak jeden den mě vytáhlo z postele, jsem ještě spala, a tak já jsem využila jakože teda na záchod a prostě se mu napít a on většinou jakoby na mě čeká, ale nějak prostě najednou zapomněl, že tam jsou a odešel, no, tak to jsem tak jako nevěděla, jestli se mám smát nebo brečit, že už chudák má sklerózu. Ale jako jemu to stáří nevadí, což je hlavní, on už ani neslyší, ale jemu to hlavně nevadí. Tady jako tak, když jste ho viděli, tak tady tak leží u dveří a jako trucuje, že by tak někam chtěl jít, a to už má spolu dneska. Už byl na procházce. Takže tak, s kočičkama prostě, s nima se nám dějou nějaký šílenosti, hlavně jak prostě se snažijou lovit, tak prostě oni to neumijou, ale vždycky prostě jakoby zaženou do kouta nějakou ještěrku nebo nějakýho rejska. Nám je to pak líto, prostě oni by to možná nakonec teda zabili, ale trvalo by jim to, protože jsou to prostě dvě dňuti. Takže my vždycky prostě odstraníme kočky a zachraňujeme ještěrky a rejsky. Tak to je vždycky takový jako, a to mám tak jako ráda, že aspoň teda nejsou to teda brazy, no. Že ty kočky venkovní, oni jsou domácí, ale prostě jako nejsou to takový potvorky. Takže asi tak, to by bylo všechno, těch 5 tagů otázek existuje docela jako různý varianty, tohle je to, kterou jsem našla a doufám, že se vám to líbilo. A Jerinku, pojď sem, pojď. Pojď zamávat. Takže my se loučíme a snad se brzo uvidíme zase u nějakého videa. Čau!